disku do živlíku z Minecraftu. Dneska lidi, jak jste asi z názvu poznali, budeme dneska jenom na jednom bloku. Jo. A to bude celkem docela dost zajímavý, protože tohleto není tak normální skyblock. Protože, co si budem? Máte tady jenom jeden podělaný blok. A co s ním chcete dělat? Jak se sakra můžeme nějak jako dostat dál, jako co, jak můžeme prostě stavět? Já jsem to nejdříve za žádný nechápal, ale když jsem potom zjistil, že tenhle ten blok můžu jednoduše zničit a pode mnou se instantně objeví další, tak už mi to trošku logiku dává a je to hodně hustý. Takže dneska lidi budeme přežívat na tomhle tom jednoblokovém skybloku, kde když budeme ničit tenhle ten jeden blok, tak se nám instantně z toho budou dávat úplně totální random věci, jako například hlína, nebo třeba doma dřevo, nebo potom třeba i něco jiného. No, bude toho opravdu hodně, co z toho bude dostávat, já jsem na to hodně zvědavý, třeba dokonce i obsidian, nebo iron, všechno možný. Hele, třeba se dokonce i do toho nedru dostane, bude to hodně zajímavý, těším se na to jak swing. Lidi, pokud se vám bude videjko líbit, určitě hoďte like a hoďte tam třeba do lidi 1000 lajků pro tohle videjko, protože bychom mohli třeba natočit i další videjka s tím, aby bylo to vážně super. Takže jo, instantně jdeme se do toho vrhnout a jdeme na to, budeme prostě pod sebou instantně prostě takhle ničit bloky, aby se nám pořád neustále, o, mám tady dřevo, aby se nám tady furt neustále teda vytvářely nový a nový bloky. A jo, z toho dřeva teďko tady instantně krásně si potom budeme moci něco vycraftit, že jo? Třeba například jenom podělaný krafták, že jo? No, takže tohle bude hodně parádní. Tohle bude hodně parádní. Já tady tady za chviličku si asi udělám nějakou platformu, protože... máme clay lidi, máme clay, to je novinka, to jsme ještě předtím neměli. Wow, fakt jako musím říct, že jako dostáváte z toho fakt úplně totálně random věci. Čumte na to, prostě fakt random věci totál. Jako já jsem instantně jako zvědavej, za jak dlouho tady opravdu jako budeme dostávat třeba nějaký orečka. Jestli se mi tady za chviličku objeví nějaký orečko a já na to nebudu mít jako věci, tak to jsme totálně jako břití, co si budem. No hele, já si myslím, že bychom si tady mohli za chviličku teda asi vytvořit nějakou platformu. Tyka se teďku tady máme nějaký ten dirt jiný. Počkejte, čestka! Máme tady kytičky a hlavně tady máme sýry, takže okej, lidi. Jdeme si, jo, počkej, zničíme tuhletu čestku, kterou instantně teda můžeme taky popravdě sebrat, že jo. To je docela taky fajn, že můžeme získat jako čestku, že jo, to je fajn. No, já si myslím, že bychom možná mohli tadyhle ty logy teda zničit. A uděláme si teda nějaký teda samozřejmě takhle nějaký místečko, kde si teda můžeme teda jako něco takhle jako nějak udělat, že jo. Takže uděláme si takhle místo, kde můžeme teda jako nějak jako žít v úzovkách. Já jsem si tohoto chtěl hlavně označit z toho důvodu, abych přesně věděl, jaký místo, nebo kam mám chodit na ty bloky, protože přece jenom kdybych tam měl jako všude takhle ten dirt kolem toho, tak by se mi to třeba splynulo a já bych potom nevěděl, jaký blok mám ničit. To by bylo trošičku naprd, co si budem. No okej, takže tady tohle je ten blok, kterýmu mám momentálně chodit, abych tam ještě tak něco dělal. No a teďko bychom teda mohli si třeba udělat třeba nějaký prostor, kde bychom třeba teda mohli něco potom jakoby nějak jako někde mít a podobně, nebo tam můžeme třeba i zároveň teda i farmařit a podobně, protože máme už nějaký i ty seedy, takže by se to celkem jako i hodilo, že jo, třeba něco jako tady jen tak prostě udělat. No já si udělám samozřejmě i ten krafták, to si samozřejmě uděláme, ten si můžeme dát třeba na začátek momentálně jenom takhle sem. Já si teda udělám hůl a motikou si to tady můžeme takhle krásně teda zasadit, takže super. Tak, zasazeno, seedy place, parádička. No a já teďkom tady samozřejmě teďko zase můžu mít takhle krásně tady prostě ničit tady tyhle ty bloky a získávat toho další věci. Samozřejmě jak tak koukám, tak dostáváme furt neustále jenom, jo počkej, abych si možná mohl udělat sekerku, že jo. Hej, uděláme si sekerku, když už máme teda zase nějaký další dřevo. Takže takhle si uděláme sekerku jednoduchou, aby jsme teda mohli vykopávat rychleji takhle tohleto. Tak, říká se, to bude docela jako rychlejší, si myslím. No a hlavně jsem chtěl říct, že... Máme prase! Tak tohle to bych třeba reálně vůbec nečekal, že dostaneme prase. Wow! Wow! Okej, tak to je parádička. Hele, počkej, uděláme si klejový bloky, máme jich 17. Mě tak jako napadlo, no, z klejových bloků si nic moc neuděláme, když si ještě nemáme ani kobyl. No, já jsem si třeba to prase chtěl jako někam jako prostě někam dál dát, to počkej, já to můžu to prase jak odstrčit. Běž prasátko, běž, utíkej, já do tebe nechci flákat. Potřebujeme
stone. Aby jsme mohli právě třeba tady prostě si melouny. Aby jsme mohli si prostě potom tady udělat jakoby prostě pec a mohli bychom tady dělat jako nějaký další věci, že jo. OK, tady máme zase další dřevo, že jo. OK, beru dřevo, všechno beru. Já chci prostě nějaký kamení lidi. O, počkej, co tady bude mít? Hele, melonový síry, flower poty a další kytičky. OK, no za chvilku bude teda noc. Toto se mi teda reálně moc jako nelíbí, protože tady teda jako budeme mít úplně totální tmu a můžu si mi začít tady spawnovat monstra. Wow! No to bude fakt super, ty kráso. OK, hele, ale dáme si tady někde ten flower pot a dáme si tam teda kytičky do toho asi. Dáme si tam třeba hele, azur, nějakou blbost. Počkej, ale dáme si teda ještě dirt někde tady. A já si tady teda zasadím asi teda ten meloun, protože z melounu budou další super věci, takže super. Tak, tohle teda zase můžeme samozřejmě zničit, takže... Počkej, já to zničím tou... tou sekerkou, když už jí sakra mám, že jo, tak ji můžu využívat, že jo. Já super, že začínali se tady spamovat prostě melouny, který prostě na začátku se vůbec nespamovali. Takže za to já jsem osobitě docela dost rád. Je možný, že se nám začnou spamovat nějaký další věci, když se vykraftíme třeba pickaxe? He, co když jo, počkej, tak já se vykraftím pickaxe. A třeba se mi začne spamovat i teda kobl. No uvidíme, jak to dopadne, ty kráso, jestli to tak opravdu reálně bude, tak to bude hodně hustý. Kráva! Yes! Máme kravičku už dokonce, parádička. Mě jak napadá, že bych jim možná mohl udělat fence. To bych jim možná mohl udělat, že jo? Aby jsme je teda jako někde udrželi. Takže počkej, takhle a hop a hop. No tohle, takhle jsem přesně tohle teda jako udělat jako nechtěl, takže takhle a takhle. Takhle a takhle, jednu tohoto musím dát sem, šup, takhle, máme teda fence. Máme jich teda 12, jenom což je docela málo, ale co si budem, já můžu udělat to, že já to takhle tady teda rozšířím. A... držte pec. Uděláme to tak, že bychom teda udělali jako fakt jako malinkatou, jenom malinkatou, takovouhle ohrádku. Kde bychom tam instantně teda fakt jako totálně narvali takhle ty zvířata, což teda to, já tam takhle narvu. A úplně to hned za nima prostě zavřeme, ale je super, že oni se teda vůbec nehejbou skoro. To reálně jako celkem cením, jako co si budem. Oni se vůbec nehejbou skoro. Hele dobrý, zavřel jsem je, čau, a je to hotový, mám o ně postaráno. No, jednoduše, prostě aspoň mi neutečou, nebo nespadnou dolů, že jo, prostě já jsem taky jednou hrál jeden takový skyblock, o, pumpkin, já jsem hrál jednou jeden skyblock a tam na tom skyblocku neustále ty zvířata prostě padaly dolů. Prostě, já nevím, jestli chtěli páchat harakiri, nebo jako co to sakra mělo znamenat, ale oni prostě ty zvířata neustále prostě padaly dolů a já jsem prostě nechápal proč, takže jo, za toho jsem celkem rád, že takhle si můžeme aspoň teda, že se nehejbou a že si je můžeme takhle tady prostě nechat, že jo. Nice. No dobrý, ale já stále teda čekám, tak se mi teda tady ukáže teda jako Fudenska, to Fudenska, no kdyby se mi ukázala Fudenska, bylo by to jednodušší, že jo. Ale já potřebuji nějaký kobl, nebo aspoň lávu. OK, tady máme sticky, grass a wheat. OK, máme slepičku zároveň, tak počkej, tak tím pádem to musíme teda nějak vyřešit, musíme tu slepičku nahnat. A co je poza mnou, tak super. Tu slepici tam naženem, jo. Tak. Slepičko, ke mně pojď, tak, počkej, šup, a tebe tam narvu, les tam, dobrý, takže máme zase farmu větší, zase, parádička, no a jo, hele, já se teďko takhle celý hezky objedu tím dirtem, aby se mi to když tak, když si to spavne, tak aby to když tak nespadlo dolů, že jo, klasika, že jo. Takže jo, můžeme čít zase další čestku. Ty česky bych si tady instantně teda mohl možná i položit, protože co si budem, můžu si do toho dávat věci, že jo. Ty zbyteční, třeba tady ty flowers, ty kytičky a podobně, prostě všechno, co prostě nepotřebuju, tak tam instantně můžu dávat. A já už teda konečně chci nějaký ten kobl, mám na to pickaxe, tak sakra mi dejte nějaký kobl. A nebo tady jsou nějaký speciální advancementy, že no, mine stone with your new pickaxe, no ale, však já nemám ten stone, furt se mi nespavnul, boha. Prostě doufám, že se mi za chvíli spavne teda nějaký stone, protože jestli ne, tak jsme teda jako totálně v hajzlu, jako. To fakt jako totálně budeme hajzlit. Potřebujeme stone.
udělat si fundensku a dál prostě pokračovat. Chápu, že by furt neustále, to bude dávat mu dáječko dir, no ale... bylo by to fajn. Počkej, když my jsme tady, když dám klik here to open help menu. At the beginning, you only one block in the world. Every time you mine it, will play replace yourself with new block. Try to build your own world and beat the Ender Dragon. OK. Jo, jak jsem prostě řekl, že v podstatě my musíme... máme ovečku! My v podstatě musíme prostě neustále jenom prostě to takhle tady rozšiřovat a stavět prostě jen z toho jednoho bloku. Jsem hodně zvědavý, jestli se teda fakt dostaneme potom jako k tomu Ender Drakovi, no. To bude hodně zajímavý. OK, hele, ale tady, aby jsme to teda nějak jako dodělali, aby jsme ji tady teda jako taky zavřeli, tu ovečku, tak to tady musíme nějak udělat tím stylem, že si teda taky samozřejmě uděláme tyhle ty... ten plot, že jo? Šup, ano, takhle a takhle a takhle. Dobrý, máme teda 6 plotů dalších, takže počkej, takhle, takhle. Tak a ovečku se můžeme nahnat, takže ovečko, běž tam. Tak, tak a čau. Dobrý, ovečka je taky zahrána do postraní. A my můžeme samozřejmě se tady krásně kopat, že jo? Takže jako parádička. Celkem paráda. Celkem paráda. Jako takhle. Co si budem? Nevím, jak se dostat k Ender Drakovi. Když mi z tohohle třeba... Hele, to máme konečně nový blok, nový dřevo. Když mi z toho třeba nepadne... ten... taková ta věc, jako do čeho dávat ty Ender... A ten, více, to prostě ten Ender portál celý, jako když mi to nepadne, tak jako jsme v hajzlu, že jo? To by mě reálně fakt jako zajímalo, jak to potom jako dopadne, když toto, když mi to nebude padat, že jo? To tady budu muset fakt jako hodně dlouho asi jako minovat. A nebo prostě postupem času se nám prostě neustále budou jako spawnovat další a další věci, jo. Jako je to možný, jako teďko se mi tady začalo spawnovat už jako Birchwood, jo, který se mi před chvilkou jako vůbec jako nespawnoval. O, další kravka. OK, tak to beru, to beru. OK, tak to otevřem. Super, tady to taky můžeme otevřít. A ne. Ovečko, nikam nepůjdeš. Ovečku naženeme dál, ano. Tebe naženeme taky tam, tak a dobrý, zavřeno. Dobrý, kolik mám vůbec bloků? 37 těch grass bloků, nebo grass bloků, dirt bloků mám. Takže bychom mohli si nabrat takovej stack a mohli bychom to tady trošičku zase rozšířit, lidi. Já si myslím, že bychom to mohli tady krásně jako rozšířit zase, protože máme těch bloků docela dost. A tady těm zvířatům bychom teda mohli udělat krásně nějaký teda větší prostranství, že jo? Takže to můžu kopat, že jo, samozřejmě, tou exkou, paráda. No a mohl bychom teda udělat větší prostranství, uděláme si i větší prostranství teda na jídlo, nějakou farmu a podobně. Možná bychom si mohli udělat teda i tu farmu na stromy, protože, no, je to vlastně není potřeba, protože my tady instantně furt neustále dostáváme nový stromy, že jo, z tohohle. No a další kráva se nám tady spavnula, super, super, super. Takže kravku tam zase můžeš krásně hezky dát, tak kravičko, vlez tam, dělej. Tak, dobrý, já se to zavřu za váma. Takže jo, uděláme si teda stack toho dirtu a půjdeme teda evidentně asi něco novýho tady zase jako teda tvořit. Ať se jako dostaneme samozřejmě dál. Je možný, že třeba taky budeme dostávat jakoby nový bloky podle toho, kolik máme jako těch bloků tady jako postavených, jo. Ani nevím, anebo třeba tady podle toho jenom kolik bloků vymajnuješ. No taky prostě nevím, jako je to možný, co si budem, já nevím, jak to ten tvůrce zamýšlel, že jo. Takže já budu hlavy nevidím. Mě ještě nejvíc teda ten klej, co si budem, jako prostě ten klej, já ho nemůžu vypálit, dokud nemám prostě pec. Jo, nemůžu mít prostě z toho briky a ani takhle, jo. Jo, chápu ten klej, já ho můžu prostě tady neustále dávat. Nebo dávat, nebo můžu ho tady prostě... Ne. Slepice? Mi vyletěla ven. No prostě ty bloky můžu tady dávat, ale přijde mi to prostě zbytečný, když to, když to takhle, no. Ale oni se tam fakt už skoro nevejdou, lidi, to je docela naprd, oni se tam skoro nevejdou. Les tam. Stýpko, ty tam běž taky. Mám jenom tebe jedinou, takže jako potřebuji, abys mi tady neustále spavnovala vajíčka, takže běž tam. Nažení tam. Dělej, ještě kousek, počkej. Tak to zvětšíme. Bože můj, hele, už máme stack dirtu, takže ještě chviličku tu vykopu. A
Jdeme jim to teda lidi instantně teda zvětšit. Dobrý, takže takhle to nechám. Tak, jdeme jim to teda zvětšit. Já si teda vezmu všechny ten dirt a... A jdeme to teda nějak tady pořešit, hele. Takže, kudy to teda povede ta farma nějaká, ty krásy. Já si myslím, že možná bychom udělali tu farmu, nebo farmu. Jejich teda prostranství, kde teda oni budou. To bychom mohli teda udělat někde tady, takže my tady uděláme někde, nějak hezky až dozadu. Tak, to by možná instantně asi jako stačilo. O, ještě kousek. Tak. A toto celý teďkom teda vyplníme blokama a necháme teda takhle krásně v tom bejt, jo. Takže takhle třeba to prostě propojíme, super parádička. Jako musím říct docela super, jako takhle, že tady budeme mít takovouhle farmičku prostě, že jo. Nemusím se prostě o nic starat a prostě budu tady mít takhle už zvířata hned na začátek, že jo. Prostě super, že jo. Tak. Jaj, hele, přesně dva bloky mi scházejí, tak to je úplně instantně. Jak kdybych to měl vypočítaný, ty krásy, nikdy jsem to vypočítaný neměl. Tak, hele, udělám si teda ještě teda z tohohle teda ty bloky. Tady si uděláme sticky. Počkej, to jsem takhle přesně asi udělat nechtěl. Takhle, bum bum. Tak, sticky dáme sem, uděláme si fence. Tak, toto to tady hezky teda uděláme kolem dokola. Já je lidi, vám tady ukazuje se s tím, pardon. No já už to tady skoro mám teďko tady krásně jako obletovaný. No, jak to říct, jako mám to tady skoro takhle hotový a v podstatě já už je můžu jenom teďko vypustit a je to hotový. Takže parádička, takže takhle to asi teda nechám. Já ty dva bloky momentálně teda jako hodím, takhle a projdu to krásně. Vylezte prosím vás tam, běž, dělej. Musíme tam nějak nahnat, musíme tam lidi nahnat, takže to bude celkem zajímavý teďko. Běžte tam, užívejte si to tam, máte tam prostranství. Já vím, že vy moc jako teda jako nechodíte tady, což jako já jsem za to rád, ale teďko už tady chodí, ty parchanti jedni. Nevím, ta kráva chce chodit, ty kráso. To si dělá ze mě legraci. Tam máte prostranství, běžte si tam, no jako tady to prasátko, no šup, běžte tam. My tam prostě nechtějí, já nevím, co s nima je, hej. Běž, tak, ještě ty sem pojď, tak, ty tam běž taky, ovečko, dělej, no díky moc, hej, už mám dokonce vajco, tak to je docela fajn, vajco už máme, to bychom tím pádem potom mohli použít třeba na další slípku, žba, co to prase dělá, běž, já do tebe fláknu prase. Já do tebe flákat nechci, už jen z toho důvodu, aby si náhodou třeba jako prostě potom jste mohli množit, že jo, pohoda. No a z toho nic nejde, tak nic no. Takhle, fence si tady samozřejmě můžeme zase nakopat, to si narubem, protože přece jenom nebudu to tady jen takhle nechávat, abych to tady prostě jen takhle měl. Maximálně ten fence si tady potom můžu dát kolem svého ostrova, abych já náhodou nespadnu, protože to by se mi taky mohlo stát, že jo. Znám se. Hodně dobře se znám. Takže jo, to bychom takhle mohli nějak jako využít, ale zatím to tady jako asi nechávat, jen tak nebudu. Takže, to bychom teda měli, dobrý, no a my už teďko to já si můžeme tady krásně kopat. A můžu doufat v to, že mi neustále tady teda se budou třeba spawnovat nějaký nový bloky. Jako melon jsme dlouho neměli, ty kráso. Clay, ano zase, teď se nám tady se hodilo tohleto a no. A, další kráva, super. Jako krávu teďku mu tady další nepotřebu, tak počkej, tak uděláme jednoduše. Konečně teda nějakou tu krávu teda zabijem, no. Nice. A, můžeme si teda, odemkli se nám nový recepty, můžeme si teda udělat nějaký věci z ledru, no ale tak momentálně teda jako to asi řešit jako takhle nebudu, protože zatím teda jako z ledru asi jako nic, zatím nedělat nechci. Jenom super, že se nám teda udělal nový advancement, protože je možný, že ta hra funguje v záležitosti na těch advancementech. Byl by to hodně zajímavý, kdyby tomu tam... Oho, yes, lidi, máme vodu. Už máme vodu. Takže si můžeme za chvilku, když tak udělat potom třeba cobblestone generátor, kdyby jsme náhodou získali ještě lávu. To by mohlo být hodně hustý. A zároveň jsme teda dostali teda empty map, protože mapu si otevřem, jo, a můžeme takhle krásně vidět na mapě, co, kde a co, jak jako jsme, že jo. Takže super, máme hlavně, to je hlavní, pro mě to je hodně, hodně záležité, hodně velká záležitost, že, co je zakrát tohle, to je stone lidi, my máme stone už máme stone, je to tady, máme stone lidi, paráda, konečně jsme se toho dostali.
ne, že dostali, konečně jsme se toho dočkali, takhle to jsem chtěl říct. Paráda. Paráda. A paráda nám jenom teda Stone teďko momentálně, tak to je docela hustý, že nám pará jenom Stone. A máme i Cole! Oh yes, tak to bude hodně hustý. Tohle bude hodně hustý. Máme Cole, takže kolik máme teďko momentálně? 16 těch, takže počkej, já si udělám rovnou Furnensku. Ano, a Furnensku si tady můžeme krásně položit a můžeme tam rovnou dávat nějaký věci, hele, mám tam Cole, parádička. Hej lidi, já myslím, že tady bychom to mohli krásně dneska ukončit, doufám, že se vám velikou líbilo, pokud jdete like. Čušte na to, máme tady krásný malinkatej takovýhle skyblock. Musím říct, že tady ten skyblock mě nesmírně baví, už jen z toho důvodu, že fakt dostáváte věci jenom díky tomu, že tady můžete kopat. Tohle je hodně hustý, to mě hodně baví. A koukám, že jsem dokonce dostal ještě tady kerotku, takže já si rovnou tady ještě můžu zasadit, že krásně tu karotku, takže šup, dobrý, a začíná jsem to reprodukovat. Tohleto by bylo asi dneska všechno z tohohle videa. Doufám, že se vám videa líbilo, pokud dáte like a myslím, že tak uvidíme, když tak příště u dalšího pokračování z této mapy. Protože na 100% si myslím, že to bude další, na další díl. Takže asi tak, uvidíme se příště a tím čus.